že v Úvalně fandí uměleckým múzám, dokazují výstavy a vernisáže pořádané již několik let v prostorách Úvalenské Richty. Dnes jsme měli možnost navštívit vernisáž Ivana Mládka. A to nebylo zdaleka všechno. Setkání s Ivanem Mládkem pokračovalo v odpoledních hodinách v prostorách farní zahrady. Mravenci v kredenci to prý nemá být. Žiju sám, nechávám všechno živé žít. Lezou mi sem zvenku, našli cukřenku, každý mlsá rád. Tak buď jak buď, dobrou chuť přece nebudu lkát. Když spílí k cíli spěchají, řeknu si, kéž mi kousek nechají. A kdyby usadli, ukradli vše, co v žití mám, já s mravenci v kredenci nikdy nebudu sám. Když spílí k cíli spěchají, řeknu si, kéž mi kousek nechají. A kdyby usadli, ukradli vše, co k žití mám, já s mravenci v kredenci nikdy nebudu sám.